Musíme si dát masku. Zdraví vás vypelichaná kočičanda Mikeš u jubilejního 10. dílu Metra 2033 Redux. Jak vidíte, už to zase začíná. Tenhle díl je jubilejní a zároveň také dalo by se říct něčím, jak to říct, revoluční, protože bude v nastavení 1080p, což jsou asi pixely, to znamená lepší kvalita. Haha, už vím, jak se mám pomstít. Zasraný pavouci. To znamená lepší kvalita, a zdar myšáku. To, jak přehráváte YouTube videa, tak vpravo dole máte takovýto kolečko. A naše nová brokáda. Hoši, tak tohle. Tohle. To nemá chybu. Ty vole, to je neuvěřitelný. Ty, já už se těším, až to vyzkouším. What? Ty krávo. Hezky. Jak přehráváte videa? Já nemůžu jít dál, protože musím se někdy vykecat tady. A nebo můžeme jít dál. Co máš s tou maskou? A jo, dobrý, on si jenom mění. Ach ty pavouci, to je nejhorší na metru, pavouci, tyjo. Vpravo dole, jak máte takovýto... Hoří vám domeček. Vpravo dole, jak máte takovýto soukolí, kde si nastavujete kvalitu a tak porůznu. No, porůznu. Tady na dálku musím vzít naše milé AKčko. Tak tam si můžete nastavit rozlišení 1080, mělo by být lepší obraz samozřejmě oproti těm 720, který jsme používali doteď. A samozřejmě bude to víc náročnější na hardware a když v dnešní době už snad ani ne. A hlavně na připojení. Nedělej, že jsi to přežil, ty vole. Ty vole, nějaký odolnej. Bude to mít větší náročnost na připojení. Asi musíme jít tudy, co? Ale... Když vám to nepůjde, jakože nemusí, tak to samozřejmě zase můžete přepnout na těch 720. A navíc tohle to budu nahrávat na 45 snímků, uvidíme jak moc, jak víte, tak na YouTubeku se dá nahrávat v 60, 45 snímkách, standardních je 30. YouTube by to měl sám rozpoznat. Co to bylo? Ole, to fakt není chvilku klidu, tyjo. Vůbec nevím, co to bylo, kde je ta potvora? Co to bylo? Fakt nechápu. Pojď sem. Já se nedostanu ven zas. No tak, ale už. Co bylo ošklivý. Takže to by byly dvě takovýhle novinky, šipky, to se hodí. To se někdy může hodit, takže si to vezmu domů, schovám si to do sklepa na půdu, protože co kdyby se to za 30 let, sakra, proč neskočím na to auto, co kdyby se to za 30 let mohlo hodit, že jo? Další. Co to je? Ty vole. To byla zase nějaká ozvěna. Tady nic není. Tam někdo střílí. Kupodivu. Metru někdo střílí. Další potvora. Tak pojď. Zkoušíme naši novou hračku, ty, já už se na ní tak těším. Když to bude asi normální brokovnice. Nebudem z toho dělat něco úžasného, když je to jenom prostě více hlavňová brokovnice. Kolik máme času? Minutu a půl a musíme mít filtr.
Pojď ty hajzle. Nemám čas. Nemám na vás všechny čas. Ty vole. Ty vole! Co to je? Arťo, Arťo, tohle není dobrý. To není dobrý, vole, když se musíš ještě ty vole. Ty vole, oni jsou jak... Co je to, kurva, vole? Kolik vydrží zásahu z brokády, vole? Zmrde, zasranej, pojebanej, vole. Fuck, nepochopím tohle. Ještě tady někde jeden, ty vole. Kde je? Já vůbec seka nevidím. Kurva. Já jsem nerad tak rozčiluvat, tohle to mě sere, ty vole. To přece není v lidských možnostech vydržet tolik zásahů v ruku. Nici, co je zás, do prdele, ptáku vyprcanej. Seru na tebe. Se schovat. Já vím, že to nejsou lidi, ale... Že by tudy. Haló? Tady jsme v celku bezpečí. Musím podržet M-ko, aby si vzal mapu. Arťo, mapu. Jsme tamhle. Sakra, tam jsou nějaký. Ano, vidím to, Arťo. Arťo, vezmi si prosím zbraň. Další. Tam byl hnedka mrtvej, ale... Ty vole, když já se taky netrefím, to je... Co je, kurva, ještě budeš otravovat. Jsou jaký kurvy úskoční, vole. Chvilku je máte na zaměřovači, jo? Prdele. Jasně, kolik vás tady bude, vole, vy zmrdi. Pičo! Já na vás seru, vole. Cítni, kurvo. Ty! Zaprvé jsem se zamiloval. Jednou ranou, ty vole. Kam jdeš ty zmrde? Ty vole, ještě se jak trefit, vole. My jsou jak kundy, vole. Ty vole, Arťo, já fakt nevím. Ty vole, vás je, vole. Co jsi tu tam hodil? Uzdrav se. Dělej něco, ty vole. Nabito, nabito! Někdo mi tady pomáhá. No, konečně nějaký, vole, někdo pomůže. Sypni, kurvo, chlupata. To je neskutečný, vole. Kam střílíš? Má náboje. Masku. Lékárničku. Všechno přeby, Arťo, všecko co jde, přeby, tyjo. Co se bude dít, já nic nevidím, tyjo. Kde jsou? Na saké, trefím, tyjo. No a jak má to zaměřování noční vidění, tak já nic nevidím. Samozřejmě. Ve dne. Ty vole, to je... Tohle to jsou nějaký... Nějaká lepší verze, tyjo. Kde je? Ukaž mi ho. Musím střílet takhle od boku. No tak, nesnaž se utíct. Kde jsou? Kam střílíš? Já prostě nevím, kam střílíš. Ty vole, tady. Nemám náboje. Láduj. Вот ты где. А мы уже волновались. Помнишь, что надо делать? Нам нужно попасть в военные архивы, а не где-то под главным залом. Ладно. Хватит морозить себе пушки. Пойдем внутрь.
Jdeme na to. To ještě zde přišli chlapi. Válkáčka, nic. 37 nábojů, ty vole. Za mnou, ребята. Tak jdem. Kurá, má nějaký náboje. Stoj na straně. My s Artemem půjdeme prověřit zál. Jdeme vrátit knihu do biblioboxu. Byla sranda přijít do knihovny jakhle obrčení. Jdem si půjčit metro. A 20 nábojů. Takže prážel. Co zavřený, co neudržíš? Co mám dělat? Dobrý refiltr. Ale prosím tě. Safe. Nemám klíč. Ajej. Já jsem tady potřeboval. Hlavně nechcípnout. Come on. Jo, tady jsou ty kurvy, co tady jsou ze stropu. Ty vole. To je zavřený. Co musím dělat? Já nemám žádný... Ne, když já bych... Sem se nedostanu, samozřejmě to musím projít tudy. Tak jo, vy kurvy. Ty vole, něco po mně šlehlo. Ty vole, tady je. Pojď sem. Měníme filtr radši. Nestura se dobývá dovnitř. Co to by... Co děláš za s tou maskou, ty vole? Tady má pacholek klíč. Strašně zpomaluju. Takže už máme... Od toho sejfu klíč, což je dobrý, nebo od těch dveří, buď já nebo. Do prdele jdeš, kurva vole, krysa zaprcaná, ty vole. To je v píči, vole. Já to nebudu moc rád na těch sluchátkách, vole. Já nemůžu hrát jinak. Já bych měl jinak ozvěnu do mikrofonu a... To je prostě, ty vole, to je fakt... Co je? To je paráda, tohle brokáda. Co je tady? Ach, já se zkusím dát trošku víc mimo uši ty sluchátka, tyjo. Ale zase bych něco slyšel. Tak, snad dobrý. Co tady? Marnotratně přemýšlím. Co jsme to sebrali? 4 náboje, no. Se vyplatí. Tyjo, jak ono to tady bylo. Kartotéky. Tyjo, nezas obživ. Pojď sem a otevři to, ty vole. Aha, už jde. Nikuda neuchodí, stoj tu. Na obratnom puti my tebe zaberem. Šutka. Еще чуть-чуть, и они бы нас клочья разорвали. А ты хорошо поработал, Артём. Супер, идем дальше. Я сам мне отвори ten сейф, я видел, что уже спадки не...
zpátky nepodíváme. Koukni na co. Tyva, co to bylo za velkou besty? Artyom, проверь кабинеты слева. Возможно, сумеешь отпереть двери с другой стороны. У тебя неплохо получается. Так, так. Нейроны и синапсы. Спинномозговая... Ух ты! Прохладай по стороне местности, окей, так. Nic, tady nic. Když si zapnu tohle, tak bych se už nemusel bát. Aha, počkat. Jo. Jo. Můžu dovnitř. A myslím, že nesmím, hnedka vedle mám tlačítko na granát, takže si to nesmím splíst. Kde je ta příšera, ty? Musím si krýt záda. Co to má za zbraň, ty vole? Jakou sniperku? To už jsme měli. Jdeme za panem příšerákem. Vyskoč. Vypadá to tady fakt zajímavě. Ale brokáda je fakt dobrá, ale dlouho se nabíjí, no je to něco za něco. Zavřeno, samozřejmě. Takže to musíme jít nahoru. Zavřeno. What? Tak teď nevím, co mám dělat. Chci něco najít, ten. Artyomo, nemám moc času, co se týká... Nebo něco to? Ale, co tam je to? Jo, to bude možná ono. Oh. Daniela, pošli. Co už jsem to hrál, takové věci se prostě zapomenu. Vypadalo to stejně efektivně jako poprvé. Kde jste? Tady. Kde je ten druhý? Vy jste tady, tady takhle jdete za sebou. Ty vole, další krásná velká místnost. Tam je nahoře nějaký bestiák. Artyom, slušaj внимательно. Bibliotekary, одни из самых опасных созданий в этом мире. Если когда-нибудь, не приведи Господь, встретишься с одним из них, ни в коем случае не нападай. Но и убегать нельзя. У них есть одна особенность. Пока ты смотришь им в глаза, они тебя не тронут. Обернешься к ним спиной, тебе конец. Если они начинают нервничать, отходи спиной, не спуская с него глаз. А выстрелишь, вообще больше ничего не увидишь. Ясный. Где? Дома. Ты допрыгала. Dobrý, byl jen skript. Naštěstí už odletěl.
Ono jsi měl vystrašit, aby jsme tady nestáli na místě, že jo? Jak dělám s oblibou? Artyom se snaží, tyjo. Kolik máme času? Minutu. Aha, ono zranil. Snad se z toho dostane. Tak. My musíme... najít... ten návod, jak se spouštějí ty rakety. To znamená jít tudy. Tady to vypadá, ty vole. Tady to vypadá šílený, šílený. Sakra. Ty vole. Halo? Se vůbec nebojím. Aha, jdeme dál. Super. Já znovu byl na jedině s úžasem. I mě předstojalo zglínout jemu přímo v glaza. V prímom smyslu toho slova. Ten knihovník? Tak já nevím. Budeme se na něj dívat a uvidíme. Myslím, že jo. Zatím o nás neví, tak si to tady můžeme prošmejdit. A pane, vy jste potkal toho knihovníka. A jaký byl? Vy jste vrátil pozdě knihu. Ale, pane. A už o mě ví, vole. Musíme se na něj dívat. Jinak nám neublíží, vole. Nevím, jestli můžu svítit. Vlastně ne, ty vole. Ty vole, běž do prdele. Konce. Kurva práce, vole. Já nerad chodím přes ty sloupy, musím dát bacha, vole. Děkuju. Dobrý, pane. A je pryč. Dobrý, zvládli jsme to. Kurva, kam teď? Já chci ven! Kurva, kde je? Jdi do prdele! Já jsem hodnej, vole, jsem hodnej. Jsem úplně hodnej, úplně v pohodě. Hrávo. Koukám se na tebe, vidím tě. Dobrý, zašel pryč, vole. Pryči, vole. Kurva, Arťo, vyskoč! Já nevím kam teď. Arťo! A já nevím. Ty, kam mám jít? OK, když nevíš. Dívám se na tebe pořád. Něco je za mnou, ty vole. To může být v druhém patře, běž pryč. To je do prdela. Proč se nedostanu tady? Tam mám jít. Píči. Proč se tady zasekávám o nějaký píčoviny? Už je tady zas. Kurva, něco je po Mílovici. Vždycky přijde, ne? Úplně. Dobrý je to. Píči. Jenom se měj filtřík, úplně v pohodě. Běž domů.
Co je tady? Ups. Co je, běž pryč. Jdiš pryč. Běž pryč. No, běž domů. No, vypadni. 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 Běž, vyskoč si nahoru, vole. Kokos. Tak nevím kam, do prdele. Běž do prdele. Dobrý. Ty vole, co je tady zas, ty vole. Ups. Ty vole, to nedávám, to je strašidelný jak svině, ty vole. Jasně, řvěte tam, ty vole. Filtry mám na 18 minut, to mě mělo stačit. To je on, akorát že je teďka nahoře, vole. Vole, jsou nervy. A mají to hezky udělané, je to opravdu atmosférický. Ne! Ne, tady nikdo není, kam jdeš? Běž, běž domů. No, já jsem hodnej. Tak, běž domů. Máme tě rádi. No. Kdo tohle může říct? Co to zbylo? Už je tady zas, ty vole. Ty vole, nám za to zatarasil cestu. Ty dobytku. Takže nejsou inteligentní. Spíš vypadá, že chce, aby jsme někam šli a došli tam. Tak, rozbor to. Už je tady dost. Dobrý den, pane knihovník. Musím to. To původně metru jsem musela furt. Jdi do prdela. Tady nic. Kde je buzerant? Nevím proč tu jsem, vole. Kurva, kde je? Hlavně nevystřel. Aha, on je ve vrchním patře. On mě zbrkle nevystřelit, jinak mě rozseká na kusy, tyjo. Třeba rychle takhle otočit a aby tam stál. To není dobrý způsob. Pičo, ty zvuky, to je šílený. Ach jo. Arťo. Co se na to už moc střílet nebude, musíme najít to, co potřebujeme. Ty krávo, to není možný tohle, ty vole. To fakt není možný. Ty vole. No co je, vole, vypadni. Jsem tě viděl. Archivy. Já tě vidím. Měl vystřelit. Tyva, zase filtr. Seru na tebe, teď to tady musím někde najít. To se nikam nepovede. Juj. Vidím tě, já tě vidím. Běž pryč. Jdeme dobře.
Ty vás z tyhle hry fakt poseru. Ne! To jsou co? Ne! Ne! Kolik vás tady je, ty vole? Jdeš pryč? Jestli je druhý za mnou, tak já se nemůžu dívat na dva na jednu. Ty pičo. Jdeš do prdele, jo, jeden je tady, běh. To proč jo, to kurva ne! Proč jsem spadl do ty díry? Teď to bude všecko od znova. No! Co je? Já se na tebe dívám. Co je? Proč mě biješ? Ty kokot, vole. Ježišmarja, to není možný, ty vole. Jeden blbej pád, protože si nevšimnu díry. A je to v prdeli, ty vole. Není možný, ty vole. No štěstí jsme ještě tady, ty vole. Jediný štěstí, ty vole, jinak fakt nevím, co bych dělal, ty vole. Vezmem to hopem, šupem, já tě vidím. Já se ani nehnu, protože za mnou je díra, já už nebudu zaspadat. Fakt je to inteligentní zvířátko. Běž pryč. Hodnej kluk, skoč tou dírou, běž si rád čivapčiči. To teď tady budeš mátrat? Jo, rozbito. Tak, teď se nesmím mleknout. Jo, teď je tady další dva. Já tě vidím. Já tě vidím, teď nesmím spadnout ty díry. Tak kde, kam až jdeš? Ty, proč do mě utočí, ty vole, teď jsem nic neudělal. Arťo, zdráme, vole. Arťo, zdráme, pryč. Pičo, už je tady, vole. Kurva, nevím, kam mám zasít. Piči. Asi nemůžem vyhrát, protože... Ty vole, kam rychle běžet, ty vole. Jo, prdele, nikdo není, vole. Jdi do prdele, čurák. Ne! Ty vole. Co to je? To jsem já neudělal. Aha. Ty vole. Musí to rozmyslet, pak byl nějaký agresivní. Ten nám naštěstí zahnal, tím nám zachránil život. Dobrý, děkuju moc, ale... No, takhle se mi to líbí. Už je asi mrtvej. Ty vole, další. Jednou se zbavíš a druhý přijde, vole. Běž, tady nikdo není. Tady nikdo není! Proč jsi tady? Běž domů. Běž domů. Jo, zařvi si, jde ti hezky pára od huby. Je zima, no. Je zima. A já nevím, kam mám běžet, kámo. Takže běž si někam na čaj. Jo, běž. Já si tady něco najdu. Kokot. Jdeme tudy. Tohle asi jsme se trefili. Podzemné chranilище bylo žutkovatým městem. Já neznal nikde iskať. Ne daže jak vyvolit to, co jim pytalce najít. Zase příšeráci, ty vole. Zase jich nezbavím, ty vole, kolik jich tady ještě je. Ty vole. Co je? Dáte si do huby? Co teď? Mám je zastřelit? No teďka nevím, ty vole. Ty už možná jo, viď?
zpátky. On je nezabitelný, ty vole. Ty vole, ho zabil. Třeba jsem ani nemusel. Proč se zase pohybuju tak pomalu? Proč nemůžu běhat zas? Ach jo. Ta hra si ze mě dělá srandu. Jsem zase něco zmáčknul, co jsem neměl. To nevím. Zkusím to odehrát takhle ve slow modu. Nevím, co mám, asi jsem si nějak deaktivoval běh, nebo co. Aha, už můžu běhat, to byly ty paučiny, to jako... Jojky, jojky. Já ho fakt zabil, ty vole, tomu nemůžu věřit. Jaký tlačítko, Včko? Nic není. Nic není. Přebys je kalacha. Jo, ještě máme dost nábojů, ty Arčo! Ty vole! Se nikdy nevšimnu díry, ty vole. U každý díry musím zaučet. Všecko se to tady rozpadá. Arčo, skoč! Ty vole. To je snad nejmožný, ty vole. A teď ne! Arčo vypla. Děkuju, bože. Artyome, Artyome. Jasně, zařvi si, tyjo. Vlastně tady jak hovat. Jdeš někam. A nikdo není. Tyba, zas do ty vody. Teď nevím, jak to mám hrát, tohleto. Tyba, kde jsem? Kam mám jít? Jo, tady. Vyskoč, Arťo. Ty jo, on se mě naběh. Já jsem malej. Velkej. Ty vole, kam mám jít? Žití. Jdeš do prdele, svině. Ty vole, co s ním? Kokot. Silnej hrozně, ty vole. Musím upálit, ty, bo já nevím, ty vole. Já mám teďka ty, zkusím klasický granáty. Pojď vole, se skoč. Mám tady pro tebe dárek, vole. Jdi do prdele, ty vole, než to taky bouchne, ty vole, to je 300 let, ty vole. To si můžu dát kávu. To si můžu vyhonit brko tady, ty vole. Vůbec nevím teď, jaká mám jít, vole. Máme, že ten čurák je úplně všude, vole. Nemáš chvilku klidu, nevíš, ty vole. Jdi do prdele, kurva. Debile, vyprcanej, ty vole. Vole, já ho prostě musím zabít, ty vole. Ty vole, frustrace tohle to už. Jako proč? Proč? Tell me why, já mu tam hnedka hodím ten granát, ty vole. Se s tím usrát. Hodím mu tam hnedka 10 granátů, vole. No, jak se ti to líbí, ty. Kundo, pindo. Já ho zkusím zabít, ty vole. No, tak to už nestihnu. Ano, dáme sem vodu, aby prostě hráč to prostě když chcou a aby měl nějakou zábavu. Topení je skvělá věc. Pojď. Vyskoč, ty malej. Kurva, tak si přebi, vole. To je v prdeli, fakt. Už taky bys mohl chcípnout, ty vole. Zase pozdě, vole, granát. Kolik to vydrží, to je neskutečný, vole. Kurva, on vždycky zdrhne, vole, zmrt. Už nemám žádný granáty, vole, pro změnu.
Zemři už. Voda, lékárnička, všechno, vole. Všechno tady máme, metru. Ježišmarja, já jdu na to blbě, ty vole, já tam musím někam jít. Pojď, vole. Kde je? Konečně, umřel, děkuju. Ty vole. Může se respawnovat, vole, blbeček. To je v prdeli, ty vole, to vole. Fakt tohleto na hrách nesnáším, proč? Jako až, že to je zajímavější, mě tohleto zajímavější nepřišlo, ty vole, já si to tady rád prozkoumám. Bez nějakých, ty vole, to, takovýchto věcí, jakože do ně vystřílíš 300 zásobníků, ty vole. Ježišmarja. Tak, jdeme dál. Jdeme dál. Nějaký kleč. Kudy? Kudy tudy? Artě, jestli spadneš, tak zemřeš. Tudy? Poučinky, jo. Našli jsme další výbavu, ale nám neřeší náš problém. Kudy tudy. Tady jsme byli. Zřejmě ano. Tady je nějaká díra. Mapa. Tady nevyskočím. Do ty díry. Arťo, Arťo, ty neumíš skákat. Jsi tudy, jo. Bota. Bota. Co to bylo? Bota je pryč. Ale, ale, prosím tě. Ty vole. Další borec, co mě tady bude masírovat. Ano, ano, děkuju. Jo, tady toho taky musím zabít. Vole. Myslím, že ho musím zabít. On vždycky skočí tam do té díry. Toho neslyším. No tak kámo, ukaž se mi. Kámo. Na tom budu muset projít, že jo? Nějakým způsobem někde. A on nechce přijít. On přijde, no, když se skočím dolů, tak je jasný, že přijde, vole, blbeček. Tak pojď. Come here. Ah. Ty on je tady, vole, kde ses tady vzal? Ty vole, já jsem se mám zabil. Umřel. Je mrtvej. Do prdele, proč jsou tady dva? Kurva, nemám náboje. Dead. Nabito, Arťo, dělej. Kurva, mě zdrhnul. Ty svině, pojď sem. Ty vole, on přežije tolik, to je neuvěřitelný. Ty máš dáreček. Ty vole. Bo
Jakože to nabíjení fakt ale trvá. Tyjo, naposled co hraju lékací hru, ty vole. Co máš zase s tím? Jo, vyměň si tu. Ty vole. A já naposledy ne, ale opravdu to prožívám. To ještě jak to má na těch sluchátkách, to je šílený. Já ty hry fakt prožívám. Šíleně moc. Navíc to nejde neprožívat. To je součástí toho všeho, ty, toho příběhu. Jo, snad už dojdu k cíli, vidět, že zase dolů, že hra se blíží k cíli, že je obtížnější. Co si dáme? Zkusme tyhle napalmový. Další tyhle. Daj! A chtěl to asi nestěl až nabít, tyhle. No prdele, nabí to! Ty vole. Ty vole, to je tak neskutečný, ale. Teď jsem nehrál zase tak špatně, ty vole. Zde jsem zase umřel. Umřej, to je prej normální. Ha ha ha. Ha ha ha. A co můj kalach? 10 nábojů, oh. Mám jedině tohle, musím tam běhnout. Nějak si s ním poradit to. Tyhle ty stojí za hovno, ty vole. Musím dát tyhle. Pojď kámo, pojď. Kurva, když on může sem, to je na piču, vole. Ty vole, já se zabiju ještě sám. Ty vole, ona byl jeden náboj, ty vole. To nemá smysl, ty vole. Mačkej E, ty vole. No to nemůžu v životě stěnou nabít, vole. Kam to hodil, ty vole? Arťo, ty jsi fakt pták, ty vole. Zemři, vole. Tyhle se fakt musí zabíjet, ty vole. Ty vole. Ale zvládnu jsem to, zvládnu. Tak, teď asi zase nahoru. Bota? Bota number 2. Znáš, že už jsme skoro snad u cíle, ty. Nespadni to, Marťo. Sem se můžem podívat? Tak to tady trošku prozkoumáme. Žádný náboj tady nejsou, žádný. Platidla nic. To nemáme klíče. A tady dolec už bychom měli někde najít ten návod. Trošku menší kartotéka. Tady ne. Tady. D6 rakety. Так, задержался. Я нашел планы D6 и карту командного пункта, но мельник все не возвращался. Смогу ли я выбраться из библиотеки живым без его помощи? От этого зависела судьба моей станции. Тебе сметуле ту десятую
jubilejní epizodu ukončili. Máme něco přes 50 minut nahratých, což si myslím, že je až moc, ale byl to celý jeden level, knihovna, docela intenzivní, párkrát jsem se málem pochcal. Bylo to ale, já nevím, mně se ta hra líbí, je to takový zvláštní pocit, kdy vás to vábí a zároveň nějak tím způsobem i odrazuje. Děkuji za sklínutí, loučí se s váma Mikeš, vypelichaný kočí čandy, užijte si svátky, teď co Vánoce, nazdar, čau, mějte se.